Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Red Dead Redemption 2 a tohle je teda poslední díleček, ve kterém dělám takové ty blbiny a dalším dílem bych teda chtěla začít tu sérii. Takže tohle je momentálně šír koníček, na kterého si sedám. Takže, co jsme chtěli momentálně udělat? My jsme chtěli jít ochočit strakáčky, bohužel... Já jsem si uvědomila vlastně, a říkali jste mi to i v komentářích, že tu Arabku jsem mohla vlastně hledat tím, že jsem šla po jejich stopách, ale prostě už je bohužel pozdě. A já teď musím najít místo, kde se asi tak nachází ten strakáč. Budu přemýšlet, já nevím, jestli se nachází někde poblíž. Kde tu? Zkusíme když vzít sem a uvidíme, když tak budeme trošičku mimo. Ale mám pocit, že nám to vadit nebude a že se prostě nějak projdeme. Tak, šír někdo šla někam sem, vůbec nevím, kde jsem, takže... Je. Okej, strom. Jo, tohle mě čeká. A doufám, že nevadí nikomu, že... No, radši ne, nevím, to je někoho pozemek. A ne. Nějaký vlk. Tak já to chci otočit, teď jako s vlkama fakt nemám náladu bojovat. Já vůbec nevím, kudy mám jít, tady je nějak hodně cestiček. No jo, koníčku. No, OK, tak jsme trošičku narazili. No, možná budeme muset bojovat. Bože, co to, kde to jsem? Koni, zdrhej, nebo víš si, jak to dopadne. Sakra, já to vím, nabíjíme, jo, ježišmarja, to mám. Oni zdrhaj. A je to. Och ne. Ach ne, koníku, už je to v pohodě. No. Může... Ne, nenechá mě sednout. Tak já ho musím třičku uklidnit. Nic se nestalo. No, pohladíme, hodný kluk. Já jsem trošičku nabourala, vůbec se neviděla kam mám jí, protože jsem se zase začala soustředit na ty vlky. OK, tak teď už snad půjdeme v poho. Vlci nás nebudou otravovat. A asi tím pádem půjdu po cestě, protože tady je to nějaký moc zajímavý. Tak já jsem si vědala, jestli teda najdeme ty koně, jelikož jsou úžasný a už pro ně mám i vybrané jméno. Teda ne já, to jste vybrali my a do videa dám i teda jména těch... Co to vymýšleli? Vymýšleli jste strašně nádherný jména, hodně jména. Úplně mě štve, že jsem si mohla vybrat zase jenom pro dva a až budeme hrát tu sérii, tak určitě nějaký další jména využiju na to, abych si pomenovala takhle další koně moje. Protože tady bohužel minimální, nebo takhle, maximální 4 koně. OK, to musíme jít fakt tudy. Proč mám pocit, že ten koníček je trošičku mimo? Nějak zajímavě se ovládá, ale tohle je fakt nádherný. Trošičku si to odhalíme a... Jo. Tohle je naše. A tak já nevím, jestli to mám vydat ještě dneska, natáčím to v pátek. Protože fakt jako indy nemám čas a lidi mi píčou, když bude další díl toho a kdy bude další díl toho. A vlastně já teď říkám, mám čas natáčet jenom o víkendech. Takže je toho fakt hodně, No my, co tam koukám, tam je nějaký kůň? Já už vím, možná já jsem tam měla ochočenýho nějakýho koníčka, kterýho jsem tam prostě jen tak dala a nechala ho tak. OK, tak procházíme si hory. Projíždíme a nekloužeme. Tak možná to bude i docela dobrá zkratka. Ale jo, ty vlci jsou ještě dobrý, akorát říkám, já jak to nehraju, jak to prostě hraju jednou, dvakrát do týdne.
tak člověk úplně neví, čím se co dělá, prostě ta série mi pomůže a doufám teda, že ji dojedeme teda celou, když už ji začnu a pokud prostě ta sledovanost nebude taková, jakou si teda představuju, tak bohužel, tak ji prostě nedotočím. Ale zatím ty tři díly, to bude čtvrtý, pokud se nemýlim, tak zatím mají dobrou sledovanost, tak proto jsem to chtěla takhle udělat, chtěla jsem dlouho čekat a lidi vlastně jak i psali to, kdy bude další díl Red Dead, tak na jednu stranu mě to udělá i radost, protože prostě člověk ví, že ta série je teda tím pádem žádaná a že prostě člověk chce. No a teď musím taky stejně opatrně, protože já nevím, no, kde je tady nějaká díra. Ježiš, milovníci koní, viděli. Pád koně, růza. Tak, tady to hezky můžeme téma. Jo, doběhnout a my jsme... Dobrý den, my jsme v Jahůdkově, ano. Já tomu říkám Jahůdkov. No, tady musíme se trošičku klusat. Můžu zrychlit, díky. No, radši pomalu jsou tu lidi a já říkám. Já nechci zajet. Tak, dobrý. A jedeme. Já nevím, jak je na tomhle tenhle ten koníček a jak hodně se leká, ale už jenom to, že jsem z něj spadla. To teda nebyla jeho vina, já jsem prostě nevěděla, kudy má vjet. A najednou tam bylo hodně stromů, no šír. Šír, kam jsi mě to dostala, kam jsi mě to zavedla. No v téhle hře ještě jsem chtěla říct, je strašně hodně vedlejšáků. A možná se prostě stane to, že než začneme nějaký ten hlavní úkol, tak si uděláme pár těch vedlejších. Jen tak pro zábavu. Tak, tady se blížím k mému domovu. Tady člověk docela i poznává. Už tady vidím tohle spálený a člověk prostě zná, takže kolem toho projedeme. A já si možná změním koníka, když už tam budeme skoro. Ježiš, ale jo, tenhle kon fakt dělá nějaký divný obraty. No nějaký citlivý tenhle. Já chci mýho vaflíka. Já si jdu pro vafloj. Ale no tak, co tam zase je? Kočka? Asi jo, protože to bylo hodně. No, tak ještě jsme běhali, protože kočku bych teda nechtěla potkat. Pamatujete první díl, prvních pár minut. Oh, tady máme dva nějaký koní. OK, proč ne? Takže tohle jsem si minule chočila a já jsem myslela, že zmizí. A oni oba dva zůstali? Tyjo, tak tím pádem to si uděláme jinak. To si odvedeme ty strakáčky domů. A budeme je tady mít prostě. Ano, vaflík, prosím. Ale ty koni. Co to bylo? On je nervní. No. You're all right, ain't you? Jsi v pohodě. Jo, tak tyhle jsem si chočil, ale... Co tě tak znervozňuje, už jsi byl OK? Ok, si buď nervní. Možná ho znervozňuje vaflík, hey, já nevím. Ups, to jsem chtěla. Ok, my jdem, já ťuhnu. O, tohle můj milovaný vaflíček. Tak, a my pokračujeme. Tady tam budeme mnohem rychleji, jelikož vaflík, jak už jsem říkala v minulém díle, je strašně rychlý. A jo, budeme potřebovat si vytvářet teda pouto s tím koníkem v té sérii hlavně, takže já nevím, jestli i něco budu hrát za kamerou, že to jinak prostě nejde, ale než bych hrála nějaký vedlejšáky nebo něco takového, prostě jenom si tak pěkně hrát, držovat to pouto s tím koněm. Už to budu potřebovat, aby se mi nelekal. Tak tady úplně nejrychleji nabombíme, ježiš, ho tak miluju, no prostě vaflí. O,
šutry, šutry. No, říkám, tenhle je na to nějaký, jak to říct, takový jemnější. Tam ten byl strašně citlivý, viděl kousek šutru a už muselo bíhat půl kiláku navíc. Tak, takže si projdeme zase super, super krajinu a já fakt nevím, jestli jdu dobře. Možná půjdu úplně mimo a nechytneme žádnou, no to ne, to ne, to jsem mě dopustila tu. Si prostě jen tak vyšli, tak dáme chviličku cinematic kameru a budeme si to užívat, jako bychom viděli nějaký film. A my ale zrychlíme. Pofrík, která si teď momentálně jede sám. O, ok, tady je toto. Bohužel rychleji nemůžeme. Co pak se stalo? Oh! Vaflíku. Já bych chtěla přejít. Děkuji, ten vagónek. Jo, jedem. Tak, už to máme v pohodě. Vaflíček si jede. Já tuhle kameru zbožňuju, takže chviličku budu mít. Doufám, že mě nikdo nepřepadne. No, přepadli mě na jedno začátku vlci, takže myslím, že to stačí. Ale na jednu stranu pro mě asi lepší fakt ty vlci, než lidi. To je pro mě jako horor. Jdeme trošičku pozbuzovat koně, jelikož se mu pak vrátí ta stamina. A vím, že by to měla být nějaká strašně, dá se říct, divná krajina. Mělo by tam být strašně hodně kaktusů. A no prostě člověk tam asi toho koně nějak moc inteligentně nechytne tím, že na ní hodí laso, takže tady asi vemu tu variantu tu hodnou, kterou slezu a prostě budu koně uklidňovat a můžu ho pohladit a sednout na ní, ale já to hlazení nějak moc nechci, protože minule mi to nedopadlo moc dobře, prostě jsem ho pohladila, pak se kůň otočí a nakope mě a no nebylo to přátelské prostě. Takže tady máme hodně velkou dálku. Jsem tam vepředu někoho viděla, nějaký lidi. Tak doufám, že to bude v pohodě, jo. No, z cesty. Dneska máme nějaký divný den, který naráží. Já to neřídím, takže já jsem čekala, že to udělá ten kůň, ale oni se zrovna otáčeli na druhou stranu, tak to dopadlo debilně, no. Takže tady máme městečko Armadillo. Pokud se nepletu a není to moc super město, takže tady prostě člověk nechce nějak být. A budeme se teda držet dál. Budeme se držet dál tady toho města, prostě ho jenom projdeme. Je tam hodně negativní energie, hodně loupeží. Takže... You and me, fella. Jo. Takže voilà, vítejme v Armadillu. Jo, tam někdo chcípl. OK, zrovna teď. No, tady jsou ty nemoce, no. Tady je prostě nakažený město, nechceme tu být. Koni, prosím, nezastavovat. OK, máme tady kaktus. Máme tady hodně kaktusů. OK, tady si asi začneme řídit my. Dáme si chviličku zase ten první pohled. Protože hodně lidí si to teda žádalo. Tak já vám udělám tu radost. Když jsem si udělala já, dala jsem si chviličku s cinematic kameru. Jinak to nevím, jestli to bylo i v minulém díle, že jsme měli to jiný sedlo z kůže. Někdo střílí. Ale to já si toho nebudu účastnit. No, koníček je úplně super, ten se prostě nelekne. No a tady tím vlastně, jak jste na mapě viděli tu kuličku, tak buď tomu člověku můžu jít a třeba si bude chtít zahrát, nevím, nějakou hru, nějakou střílenou a
třeba řekne, no odměna bude, nevím, $5. No a prostě když to člověk přijde, nebo přijde, přijme a vyhraje to, tak jako $5 dobrých a může to být i opačně. Což já bych teda asi nechtěla moc brát, protože říkám, s tím střílením, já jsem na tom úplně levej člověk a prostě, čekejte, dobrý, nic, já jsem se lekla jenom. Tam nebyl nějaký bandita. Tak trošičku zpomalíme asi. Já mám pocit, že jdeme asi dobře. Protože to armadilo jsme prošli. No a potom bude nejhorší najít ty dva koně. Já si je prostě chci vzít oba. A když už tam oba dva zůstali, tak je tam prostě budu mít jen tak přivázaný, protože ty koně jsou úplně nádherný. A pak hned vedle se podívám na ty jména. A hned vám je pak i ukážu. Že pak si musíme vybrat, kdo bude kdo, anebo takhle. Ještě musíme zjistit, jestli to třeba budou oba dva kluci, nebo holka kluk. Nebo obě holčičky. To bude pak takové, že člověk zatím ještě úplně nemůže vybírat, ale mám vybraný prostě dvě jména. Tak, už tam myslím, že skoro i budem a asi nám bude i pršet. Vidíme. Mračno. Je, koni. To neznamená, že se podívám nahoru, že ty mě zastavíš. No a tady asi už dáme normální kameru, tady už budu obezřetná. Já mám pocit, říkám, že už tam skoro jsme. Že ty kaktusy si tady takhle pamatuju. Tady za mě někdo jede. Já se kouknu na mapu. Jo, jsme tu, jsme tu. Takže tady musíme hledat teď koně. Jo, bych řekla, že jsem dobře. Oni nebudou úplně přesně v té lokaci, ale někde poblíž. A já si jinak budu muset vyčistit koně. Tak. Je špinavý. Aby mu zbytečně teda nešla stamina dolů. Tak, výborně. No, my hledáme, připravíme si... A ne, to bylo tamhle. Kukadlo. Stalkera. To znamená, že budeme prostě čumět, kde co je. To spíš na koně, na jiného já nepotřebuju koukat. A taky je dobrá věc, když člověk vystřelí nahoru, no ale... No bych, to bych vyplašila. O, já mám malý život. Tak to se najíme, tak vemem tohle. Nažrala se? Ne. Já jsem nechtěla písknout. Tak, teď. Nom, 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 musíme udržovat jeho kůžku, nebo máme pak podvyživenýho človíčka. Zatím nic nevidím, mám pocit, že to bylo někde takhle. Někde tady. Uvidíme, zkusíme jít sem. Ježiš, kojoti! No a lepší než vlk kojot. Nějak nic neudělá. Teda nevím, jak by to dopadlo, kdybych nebyla na koni. A může se taky stát, že fakt nic nenajdeme. Takže tady můžeme třeba půl hodiny kroužit. A nebo se dozvíme, že jsme blbí. Ale ne, já bych řekla, že jsem fakt dobře. Ten vozík myslím, že si taky pamatuju, ale minule jsem je teda našla hned, ale já jsem je teda... Nechtěla, dá se říct, ochoči, já jsem to chtěla nechat vám, nebo spíš s váma. Já nic nevidím, vidím jenom tu malinkou zvěř.
No jo, promiň. Zkusím jít třeba k té skále ještě, tam dozadu. Tady bohužel prostě člověk nemůže nic jiného dělat, než jenom hledat. Co mu zbývá, co mu zbývá? Ježíš, tam byl had. Tam byl jenom hadík. Nic, co by tě mělo sežrat. Co to je? To je zase... Zase malá zvěř, zase malá zvěř. Ale klid. Kočár. On někdy ty koně už vyplašit i tohle. Oh, počkejte. Tady jsou nějaký... Oh, myslím, že tohle jsou ty dva, který zrovna hledáme, ale bohužel nemůžeme chytit prostě oba dva. Takže to uděláme tak, že chytneme jednoho. No ale potom musíme s tím druhým hledat ty další. Tak asi chytneme tu, co je úplně, dá se říct, nejblíž. Odsedneme. Přiblížíme se. O, tady toho ne. Ale jsou pěkný. Musím furt mačka, protože nevím. Oh, ano, tady máme nádhernýho strakáčka. Tak jméno vymýšlím. Ne. Ne. Já chci tohle, ano. Oh my god, ty jsi pěkný. No, ale všechno říkám, to zdrhne. Ale bohužel, my to prostě musím udělat takhle. A když se nám to povede rychle, tak bychom mohli stihnout. Oni zdrhají tamhle, já dám bacha, kam je oni zdrhají. Nic ti neudělám, nic ti neublíží. Ahoj. Potom je můžeme znít hřívy, to jsem... měla v plánu. Ale já říkám, já hladit nehodlám. Tak budeme doufat, že se udržíme. Wow, dobrý. Zapískám si na toho svýho. Uklidním tady toho. Oh, počkejte, já mám zase půlku života. Tady něco nesedí, mně je asi spíše horko, takže moment. Já si tady zním jenom oblečení, protože takhle jako s tímhle bych asi hodně rychle chcípla. Kde to je? Ne. Tohle... Ranchera, zkusíme teda vyměnit na tohle. A teď jdeme ochočit to, tohle je co? Tohle je holčička. Asi? No, teď jdeme najít ten zbytek. Ten kůň by mě měl teda následovat. A... mezi tím já si získám, dá se říct, důvěru s tímhle. A pak by mě měl taky následovat. A kam zdrhly tyhle? Mě fakt mohli zdrhnout i daleko. Tak to uděláme takhle, zkusíme... ten pach? A nevím, či je... jako, čí to je, dá se říct. Tak zkusíme znovu. Neznámý zvíře? A tím pádem jadu blbě. To je divný, to ne. To by toho bylo asi hodně. Oni už dřív nešli tam tudy. A kdyby jo, tak... A už jsme si ho trošičku ochočili.
Dobře. Zkusíme teda stopovat. Absolutně nevím. Ale jo, takhle by to možná i sedělo, ale by to nebylo fakt. Ale ne, to bude asi tohle, ne. No jasný. Ale tohle já... Radši pryč. Je jich nějak divně hodně. Proč se zastavil, kamarád? No ne. Jenom si jsem něco viděla tamhle. Říkám, tady musíme prostě hledat ještě jednou, ten kůň je špinavej, ale co se dá dělat? My teď potřebujeme hledat. Stopovat koně se mi teda nepodařilo, hlavně, že vystopuju tady nějakýho pozoruha, nebo co to bylo. OK. Ale ty jsou, je těch je nějak málo, ne? To není to, co hledám. A nebo jenom nevidím, ale já si teda budu držet zatím. Budu je sledovat, ale já mám pocit, že tohle je Morgan. Nebo ne? Ne. Asi... Počkejte, já jsem z toho zmatená. No... Tohle není to, co hledáme. Ano, jsou to Morgani. Já se musím znovu najíst. O tady... Pojdem! Takže našli jsme Morgany. Ty nechci. Musíme najít znova toho strakáče dalšího. Easy now. Jak člověk zjistí, že nic nevidí, tyjo. Jenom jsou těch koní. Tady bych teda došla do nejbližšího města, schválně, a zkusíme teda změnit hřívečky. Tady by se hodila hezká dlouhá. Tak kamaráde, kde jsi? Našli jsme jednoho, teď chceme druhého. Tady jenom tak plížíme. Kde mám... Ne, někdo tam střílí, to se mi zrovna teď nehodí, protože... No, mi to může vyplašit ty koně. Ne. Zkusíme jít dál, třeba se to, dá se říct, jakoby respavne. A mohlo by tam být jiný, co to je? Ne, to není kůň, to není kůň. To je moc malinké. Ale, počkejte, co je tady tohle? Ale. A já mám pocit, že tohle je to, co hledáme. Jdeme to studovat? Ano, je to to, co hledáme. Tak. My odsednem. A jdeme na to. No jich tam je víc, tam jsou dva dokonce, jeden leží a druhý. Ne, já chci znova tady to, ne. Kam mě to posíláš, kam? Tak. Za mnou jde můj vaflík a snad to vidět nebude. Máme tady, oni jsou s těma Morganama? Ale to jsou jiný, tam byli tmaví. No, a právě proto jsem to tady nechtěl chytat lasem, protože to nejde. Ty jsi krásnej. No, ale takhle to nepůjde, kamaráde. Tak, no, prosím, hlavně nebourat do... Yeah.
Já mám toho mého, ano, tady je. Hele, jak to, že jsi nepřišel na písknutí? No? Tak voilà, máme dva, ty seš co, ty seš... Ty, to je chlapeček, takže ty jména se budou i hodit, oni jsou špinaví, já je musím vyčistit, abyste je viděli v plné kráse. Tak, už jsou klidný, oba dva. Tak, hlad nemá, ale prostě, jo, ta hřívička, to je špína. To změníme taky. Tak. Tady bych řekla, že už je to fajn. A ještě tebe, krásko. No, jak to hezky mizí ta špína, objevuje se jen to bílé. Tak, tady to máme. Tak, počkej, tahle měla hlad, tak. Já ji nakrmím, holčičku. Nom. Takže, dámy a pánové, dáme si zoom. Představuji vám Cookie a představuji vám koníčka Oreo. Takže jsou to naši noví miláčkové. Ježiš, ahoj. Takže doufám, že se budete mít rádi a že bezpečně dorazíme až domů. Takže teď budu muset sednout na něj. Protože tyhle dva mě vlastně následují a tenhle ten prostě zatím říká, že není ochočený pořádně. A my teda musíme celou cestu zpátky až sem. A až se dostaneme sem, tak půjdeme sem. Takže tenhle díl bude docela extra dlouhej, takže já fakt nevím, jestli ho budu vydávat dnes nebo až zítra, prostě to natáčím v pátek. O, počkej, kamarádko moje. No pojď. A kdyby něco, musíme stopovat, já o ní nechci prostě přijít. No a oba dva by měli jít v pohodě za mnou, ale radši stejně, já to budu hlídat, já prostě nepojedu úplně nejrychleji. Pojedeme hezky v klidu, když oni by mě měli stíhat. No, úplně v pohodě. Úplně v pohodě. No a okej, teď už by mě prej následoval. Kdybych se sedla a jezdila třeba na Vaflíkovi. Ale tady už je to riziko, že Vaflík je takový ten koník, který se nelekne. Ale nemůžeme to sami říct o Cookie. Takže já vám ještě jednou děkuju za jména, jsou úžasný. A prostě, já nevím, pro ně Cookie a Oreo se i hodí, protože oni to jsou strakáčkové. Takže je to fakt pěkné, takže ještě dám, abyste z toho měli radost. Vymýšleli jste hodně jmen a já jsem si z toho prostě musela něco vybrat. Já tam dám k tomu dolů obrázeček toho, kdo to jméno vymyslel. Možná to jméno vymyslelo víc lidí, nevím, takže aby pak mě někdo neukamenoval, že to vymyslel on. Počkejte, jo, jsou tam, fuj, já jsem se úplně lekla. Jsou tam oba. Takže doufám, že v pohodě dojdeme domů, že to zvládneme, protože... Co to je? Tady máme taky dva koně. Divoký. Ale ty nechceme, to jsou Morganové. A zrno nám tady jede vláček, koliáček. Pěkné. Jak teda online už dávno vyšel. A bohužel, já to teď momentálně nemůžu hrát, jelikož máme jeden PlayStation a prostě to nejde, když hraje šír. Je to šír postava, já to respektuju, já si můžu možná tak zahrát. Jenom tak. Ale asi natáčet ne, protože by to bylo šílený. Takže když říkám, necháme, možná někdy do budoucna, ale zatím necháme ten děj. Necháme si příběh, který už teda nastane od příštího týdne. Doufejme, že budu stíhat něco pořádného natočit. Jinak ještě hodně lidí mi říká, kdy bude další díl Sauriana.
Já toho mám tak hodně, že nevím prostě co dřív natáčet a jestli stihnu, tak něco málo ještě jeden, dva díly o tom Saurianovi teda natočím. A no, spíš to dám ještě do popisku, protože nevím, jestli se někdo dostane až takhle daleko. Protože tohle už bude, dá se říct, sakra dlouhý. Ježišmarja, jsem se lekla, to jsou zase ty, co střílej, ne? Ne. Já radši zrychlím, tady se mi to nelíbí. Dobrý kuký. Asi v pohodě, bych řekla, takhle když mě následuje. Ano, teď nacházíme se v nebezpečné části a to je armadillo. Já bych to úplně nejradši nějak objela, ale nějak to úplně nepůjde, protože tam je. A možná jsou víc cest, ale mě to vede, dá se říct, asi tou nejkratší. To je právě tohle. Ale copak? Říkám, zníme řívy, teď už prostě nebudeme mít moc času na to, aby jsme se na ně podívali. A můžu to udělat tak, že třeba v polovině si sednu zase na kuky, abyste si užili i jí. Tyjo, ona nám začne ještě i tma. No pojďte. Co je? Jdete? Jo, jdou, ale nějaký vaflík se tam. Zasekávají se oba dva. Aha, dobře, můžeš jít pak domů. Co to bylo? Ježišmarja, tady zajíždím králíčky. Já si vyhnu těm lidem. Ano, oba dva jdou za mnou, dobrý. Že tady máme trošičku nálož a já nechci, aby se kvůli mně takhle naštvali, protože ty koně můžou prostě na ně narazit a bylo by to zase na mě, samozřejmě. To moji koně. A můj problém, prej. Tak, chviličku asi zrychlíme. Trošku tu nasprintujeme, za mnou to bude taky sprintit. Ano, jsou šikovný, bože, mám tak hodný koně. Ježiš, tady jsou taky nějaký. A, to je něčí. Ne, není. Koně, jedeme. Žádný strach. Jdeme. Já vlky prostě teď nemám na ně čas. No, už nás ztratili, takže zase v klidu. Asi jinak oni byli dole, oni než by došli nahoru, tak mají smůlu. Mají smůlu, kámoši. Tak dobrý, tak dá se říct, že jsme opustili armadillo. A teď by to snad mělo být poklidnější. Tak obejdeme. Obejdeme. V pohodě. Ano, mám furt dva. Máme je všechny. Takže jsme spokojení. Musíme je pochválit. Ježiš, ptáčci. Dobrý, tady to možná vypadá bezpečně na to, abych si třeba sedla na kuky na chvilinku. Aby si to i vyměnilo, abyste viděli pohled z hřbetu kuky. Tak, ale musíme... Musíme zapískat, půjdeš za mnou. No pojď. Co je? Ty nepůjdeš? Hele. Tak, neříkej, že... OK, tak asi on nebude spolupracovat, ale já chci rychleji, než nás najdou tyhle. Co děláš? Ty jsi mě následovala celou dobu. Tak okej, tak to uděláme. Co je? Aha, dobrý, tak už prý následovat bude.
Já musela se sednout. No, dobrý. V pohodě, už nás si dohnali, takový náskok jsme měli, takže tohle je naše cookie. O, co to děláš, dítě? Já jsem musela až mě brž nasledovat. Ne. Jdeme, když se chodili. No, o, teď jdete všichni tři? Ale já pěšky nejdu. Tak znova. Prosím tě, pojď. Jdeš? O jo, na tebe budu dávat bacha, hele, ty. Jsi nějaký divnej. Asi už. Už asi půjde, už asi půjde. No, tak ale tady se nějak nechci zdržovat už. Takže tady máme cookie. A už se těším, až budeme doma. Tady jsou ty lidi. Oni si jdou v klidu. A já si jdu taky v klidu. Poklidnou cestičkou, až domů, až domů. Takže možná dojdeme fakt někdy, no, večer, no. Už se jí těším, protože já s toho mám úplně takový strašidelný pocit, ještě by to mě. Dobrý, furt jsou za mnou. Ano, jsou šikovný. Už trošičku zádrhely jsme měli. Takže pak si je můžeme i přesedlat, ale říkám, prostě nemůžeme jezdit na všech třech najednou, no. Dáme je domů, uložíme to, budeme doufat, že tam budou, i když říkám, když začneme sérii, tak tyhle koně už mít nebudeme. Tohle je, dá se říct, šir hra, já hraju u ní. Že ona tu hru má dokončenou. A my začneme se základním koníkem. Tak, dobře, že jdeš nahoru, my jdeme totiž dolů. Oh, už jsme skoro doma! Už poznáváme tu vodu, jak jsme překračovali. Dobrý. Jdu oba. Jo, jo. A já jsem šla trošičku mimo. Tak, dobrý, v pohodě. A jedem rychle bomby, já slyšela medvěde, já slyšela, jedem bomby, koně, ho nemohu. Tady prostě může být medvěd, no. A tady jsem šla jednou, v krásný sluneční den. A říkala jsem si to, říkala, doufám, že tady nejsou medvědi. Oba, jo. V pohodě, už budeme doma, lidi, už budeme doma. Je, tady jsou taky nějaký koníci. Hodně koní. Tak my se otočíme tady. Do keře. No. Takže, když tak nad tím přemýšlím, ty jména si stejně můžu nechat a můžeme je pojmenovat potom pro mé budoucí koně. Karo, bude chviličku. Ježiš! Pojď! My se budou bát. Musíme uhnout. Tam byl medvěd totiž. Tak jedeme, snad to bude v pohodě. No ale to je blbý, že my tam musíme prostě projít. A už jsme doma. Ježišmarja. My tady. Klidu. Dobrý, už sem nepůjde. Božinku, jsme tu. Jinak, takovou schopnost, kterou jsem nevěděla, řekla mi to šer, kuň umí couvat. Že... Je, tak takhle ne. Jak se to dělalo? Já měla pocit. Tak zkusím se zmáčknout. Jo, takhle. A jdeme.
Máme super noc. Nekecej, ten koň tady zůstal furt, jo? Ale fakt, že jo? To je zajímavý. To je fakt zajímavý. Tak, když ho přivážeme. Ne, blbost. Já jsem to měl udělat jinak. Děláme to tak, že spíš přivážeme tady teď vaflíka. A s nima já se vydám teda pryč. Tam zníme ty hříby. OK. Už to půjde. Už to půjde. Teď jsme trošičku otlačili tohoto. Tak. Zůstaň. No, za prdelí, jasný. Tak my to uděláme takhle. Já jsem nasedla tak, jako bych měla sedlo, OK. Ne, ty ne, ty ne, vaflíku, zůstat, ty zůstat. Vafle. Ty. Zůstat. Můžu ho pohladit, můžu ho... Uděláme to jinak. Já z něj vemu sedlo. Přivážeme ho. Ne! No a koukej, necháme ho tady. Ne. Sedlo, vememe sedlo. No, dáme to třeba na tebe. Tak. Hey boy. Tak, osedlený. Co ty? Budeš hodná? Tak. Na tebe si sednu a pojedeme, jo? Já mám to prý služitý. Tak schválně. Paflík nejde. A tenhle jde, výborně, co jsme chtěli. Tak. Teď ale, hleďte. Ono tady tohle je blíž, než když jsem chtěla nahoru, tak my půjdeme sem. Ne, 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 já jsem si to chtěla ale označit, proč označila jsem si to? Jo? OK, tak v pohodě. Tak my jedem. Tady si doděláme tyhle věci. To je fakt kousíček, takže jenom změníme, ukážu vám, jak se teda mění ty hřívy, protože jsem to taky neukazovala. A tady radši zrychlíme, protože tady jsou fakt ty pumy. A už jste viděli, co mi to udělalo prostě, takže já s nima nějak nechci se potkávat. Tak. Tak to prostě úplně nabombíme a pojedeme. Jak nejrychleji to půjde. Ach ne. Pomoc se slepému, už jsem pomohla několikrát, dávala jsem mu do kasičky. Hele, kde jsi? Co tě tam tak zdrželo? Tak. Voilà, jsme tady. Tak tady už jenom dojdeme ke stáji. Doufám, že tady je otevřeno. Už jsme udělali level 2, super. Tak jo jo, asi dobrý. Tak doufám, že nepůjde za mnou, ale možná i jo. Že já si na něj jenom sednu.
pak zpátky, aby teda za mnou nešel. Ono to jde udělat tím, že ho jakoby odeženu. Ale to já nechci. Tak, dobrý. Načekneníme teda kukýsce. Kámo, kam jdeš? Ho, dobrý. Ta-ta-da! Máme tu stáje. Tak. Dobrý den. Oh, počkejte. Máme problém. Já tu hřivu nemůžu změnit, protože ten kůň jakoby není můj. A musela bych tady nějakýho vyhodit, což já nechci. Tohle jsou prostě tam širkoně. Takže hřivu asi nezměníme, teď jsem si to uvědomila. No, tak nevadí, ona je hezká i s tímhle. A to bych teda musela spíš neuložit, takže dámy a pánové, necháme to radši takhle. Oni jsou pěkný, když už člověk má, tak to využije. A tenhle díl bude extra loj. Takže já to asi nebudu už zdržovat. Další týden zkusíme, teda doufám, že to budu stíhat, začneme sérii. A doufám teda, že vás to bude bavit. A my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj! Thank you.